Čus. Vítám vás u dalšího videa, u dalšího vlogu a asi si všímáte, že poslední dobou, co se týče nějakého plánu nebo co se týče vlastně dodržování nějak těch dnů, kdy chcete videa vydávat, tak se mi to moc nedaří. A já jsem nad tím přemýšlel, čím to vlastně je. Já když jsem začal tenhle ten YouTube kanál dělat, tak to bylo vlastně v době karantény. To znamená, že vlastně jedinou práci jsem měl hlavně jako z domova, a nic dalšího nebylo. Tím pádem tam bylo docela dost času na to jednou týdně udělat třeba vlog, jednou týdně udělat tutoriál, to znamená dvě videa. Ale teďka už jsme v situaci, kdy se to docela rozvolnilo a tím pádem se mě i zase nějakým způsobem rozběhla práce a abych vlastně jako natočil dvě videa týdně, tak jsem zjistil, že to je docela dost práce, když toho času je míň a úplně se mi nedaří to dodržovat. Takže přemýšlím, co s tím dál. A asi bych to viděl tak, že bych jel dál minimálně s jedním videem týdně, a to primárně s tutoriálma. A do toho bych sem tam, podle toho, jak bych stíhal, nebo když by se dělo něco zajímavého, tak doplnil nějaký vlog. Klidně mi napište dolů do komentářů, jak to vidíte vy, jestli vás baví víc ty tutoriály nebo ty vlogy, ale když jsem se jednou tady na to ptal, tak tam byla i víc reakce na tutoriály. A ono zároveň, ty tutoriály jsou pro mě i někdy relativně jako snažší, protože je to čím prostě na jednom místě, mám i nějaký seznam věcí, který bych jsem chtěl třeba natočit, co bych vám chtěl předat, co bych vám chtěl ukázat, jak třeba já dělám, nebo co mi funguje. Ta vlogová část, někdy se to točí s nás, někdy hůř, někdy je to náročnější na střih, protože najednou to není jenom z jednoho místa, je to většinou prostě trošku jakoby i delší, ale o to by ani nešlo, ale spíš jak je to z různých míst, tak když by třeba i po celou dobu to byla stejná písnička, tak by vás to asi jako nebavilo, takže jsou tam jakoby různý rychlosti, jak se tam prostě stříhají ty záběry z pohledu nějakého rytmu a tak dále, zachycení třeba nějaký jako určitý situace, takže ty vlogy mě samozřejmě baví, ale jsou trošičku náročnější a hlavně ono ne úplně každý den se něco extra zajímavého děje, abych vám to jakoby natáčel. A spíš bych chtěl, aby ty vlogy i taky nějakým způsobem korespondovaly s tím tématem vždycky toho focení nebo toho natáčení. Na druhou stranu tím, že vlastně fotím a natáčím, tak to vlastně dělám právě jako OSVČ. Proto k tomu můžu třeba sem tam udělat i nějaký tip z pohledu právě té práce, ať už je to na volné noze, nebo kdybych byl navázaný na nějakou firmu, tak jak se k tomu třeba jako dostat. Takže to tam samozřejmě dá taky, ale vždycky bych chtěl asi, aby to trochu víc směřovalo i ta vlogová část k tomuhle tématu. Protože předpokládám, že většina z vás, pokud jste dali odběr, tak vás baví focení, natáčení, věci okolo, právě ty tipy, triky, jak co udělat, tak by bylo fajn asi i ty vlogy v tomhle tématu nějakým držet. Je možný, že třeba když budu dělat nějaký tutoriál, který třeba nebudou všechny jenom takhle zevnit, že sedím u stolu a něco vám říkám, ale budou třeba některý takový jako akčnější, že budu stát venku a něco prostě vám ukazovat, což může být třeba i z pohledu focení nebo točení skateboardingu, nebo některý třeba noční fotky bych sem chtěl dělat venku, tak z toho můžu udělat vlog, který bude něco jako behind the scene, z toho vlastně tutoriálu. Uvidím. Každopádně, v tuhle chvíli teda pojedu s minimálně jedním videem týdně, což bude primárně tutoriál, ale sem tam do toho přidám i nějaký vlog. Nebo třeba vyjde jedno týdně jenom vlog. Jde o to, že prostě bude jedno video týdně. A jako bonus někdy může přijít i další. No a teď už se pomalu dostaneme k tomu, proč se ten dnešní vlog jmenuje Čas na změnu. První změnu, nebo co se bude měnit, tak to už vlastně víte. Jedná se o to vydávání těch videí, že teda v tuhle chvíli jedno video týdně a může do toho přijít i nějaký bonus z pohledu nějakého druhého videa. Ale pak je ještě druhá věc, která souvisí s tou změnou a souvisí i s tím, proč mám dneska dobrý den. A já vám to neřeknu úplně teďka na plnou hubu. No, postupně vám budu dávat takové jako indicie a na konci toho dnešního videa budete vědět, proč mám dneska dobrý den a o jakou změnu se vlastně jedná. Tou indicí číslo jedna může být to, že vy, když se ráno zbudíte, tak jsou věci, které vám ten den můžou zpříjemnit hnedka takhle od rána. Věc, která vám zpříjemný den, je samozřejmě, když se třeba zbudíte vedle své partnerky, partnera, to vám ten den samozřejmě zpříjemní, já jsem to bohužel dneska neměl. Ale tím, že ráno dělám takovou jako věc, která by se asi úplně neměla. No nevím, na co jste teďka všichni mysleli,
já si prostě po ránu hnedka vezmu telefon. Jo, a vím, že to by se úplně asi jako nemělo, ale hol jsem takhle navyklej. No a když jsem si vzal ten telefon, tak tam jsem měl samozřejmě nějaký zprávy. První zpráva byla právě od Veru. Takže vlastně, i když jsem nemohl být úplně fyzicky, tak první co, tak jsem měl nějaký kontakt s ní, takže to bylo zpříjemnění číslo jedna. Potom tam byla ale ještě druhá zpráva, kterou jsem opravdu nečekal, ale zapříčinila, že dneska to bude fakt dobrý den. Takže zkuste popřemýšlet, co může být za zprávu, že vám to může tak vlastně zpříjemnit den. A nebyla to zpráva, vyhrál jste v Eurojackpotu. Co je? Ostři se. No, konečně. No, to by vlastně mohla být druhá indicie. OK, to 4 minuty. Budu dole. Jo, díky, zatím, na své. No, a to by mohla být vlastně další indicie. Tak, poslední indicie. Nějaký balíček. Ale věřím, že většina z vás, když jsem o těch indicích mluvil, ať už to bylo nemožnost dobrýho ostření, nebo že jsem s někým telefonoval a ptal se, jestli teda za 4 minuty tady bude a teďka vidíte balíček, tak asi pomalu víte, co se v té krabici ukrývá. What's in the box? No, tak se na to teda podíváme. Ale potřebuji nějaký nůž, nůžky. Tak, jak do toho? Jak do toho vlezu? Tam takhle. A takhle ještě schovám, protože už byste to hnedka poznali. Chcete to už vidět? Krabice. Krabice je od Sony. Takže co pak se teda asi skrývá uvnitř krabice od Sony? Ještě úplně ne. Dám to takhle bokem. Ta krabice je od Sony a obsahuje další dvě krabice. A já vám teďka ukážu postupně každou z nich. První krabicí je novej foťák. Konečně. Já jsem o tom mluvil už strašně dlouho, že vlastně si chci pořídit nový foťák, protože když vezmu ty předešlý teda skoro 2 roky, tak jsem fotil a natáčel na Olympus OMD 10 a ten teda potom dostal ránu a ten režim, jak mi teďka funguje, tak je úplně crazy, protože totálně vrní, nejde na to natáčet z ruky, maximálně jako na stativu a focení chvíli funguje, ale jinak teda jak to vrní, tak ta stabilizace je tam trošičku... Ne trošičku, ale hodně mimo, ale spíš jde o to, že po nějaký chvíli se nějak prostě zasekne závěrka a udělám fotku a třeba přes 3/4 fotky mám vlastně tu závěrku. Takže jsem šetřil, abych si konečně pořídil novej foťák a nakonec jsem se rozhodl pro Sony A7 III, což je full frame, takže docela skok z mikro 4/3. Chtěl bych touhle cestou i poděkovat Jirkovi Novosárovi, který mě s tím výběrem hodně pomohl. A myslím si, že v určitých případech už mě docela nenáviděl, jak jsem se ho furt na něco ptal a pro co by jsem se teda měl rozhodnout, protože on ví, čemu se prostě věnuju, věnujeme se trošičku podobným věcem, takže on tak nějak jakoby věděl, co já s tím foťákem budu dělat, tudíž mi dokázal dost poradit. Na druhou stranu, i když má Jirka tak nějakou svoji oblíbenou značku, tak od něj nepřišla informace, hele, dělej, kup si tohle, to je to nejlepší, ale vyloženě prostě jsme se bavili o tom, jak já to teda budu používat, jaký jsou ty možnosti na trhu a prakticky jsme volili mezi 3 variantama a do poslední chvíle mi vlastně Jirka neřekl vyloženě, hele, jo, tohle to je prostě ono, do toho běž, ale vždycky prostě zmínil, tahle to má tohle dobrý, oproti tomu je zase tam horší tohle a tady u toho zase naopak. Takže za to ještě jednou díky, Jirko. No a samozřejmě, abych mohl fotit a natáčet, tak mi nestačí jenom to tělo toho foťáku, ale potřebuju k tomu samozřejmě objektiv. Tohle je další vlastně kapitola, že jedna věc je, když vybíráte tělo, tak to zabere nějakou chvíli, ale další věc a možná i důležitější z pohledu toho, čemu se pak budete věnovat,
tak je právě výběr objektivu. A jelikož já v tuhle chvíli měl nějaký jako omezený budget, tak jsem chtěl něco univerzálnějšího. Něco, na co budu moct dělat takovýhle videa, na co budu moct natáčet, konkrétně třeba teďka pracujeme na Ambassador s distribučním videu, skateový street promo, že abych na to mohl i natáčet a zároveň abych si mohl i fotit a byla tam nějaká variabilita ohledně ohniskové vzdálenosti, ale aby u toho byla i docela zajímavá světelnost. A právě když jsme řešili, který ten foťák budu pořizovat, tak když jsme natrefili vlastně na to Sony, tak první co, tak nás napadaly Sigmy. Na druhou stranu, ty objektivy Sigma jsou super na ty pevný ohniska, ale pak v těch jakoby variabilních moc to jako jsem nevěděl, co tam třeba jakoby vybírat. A když jsme se bavili potom i o jiném foťáku, tak jsme se furt jakoby bavili o objektivu, který bude od nějakých třeba 25 do 75 mm. A když jsme to právě vybírali, tak jednou variantou byl třeba Nikon a pak bylo Sony. A Jirka mi říká, hele, k tomu Sony, protože k tomu byl samozřejmě taky objektiv od Sony s takovouhle nějakou variabilitou, ať už ohniskovou, ale hlavně i světelnostní. Tak mě Jirka říká, hele, k té Sony dělají vlastně ještě objektiv Tamron, který má 28 až 75 mm. Jo, 28 až 75, ale světelnost je tam 2,8 pevná. A to bylo asi něco, co mě v posledním nějakým rozhodování jako doťuklo k tomu, že OK, v tuhle chvíli tenhle objektiv mě prostě docela vynahradí ty objektivy, které jsem teďka používal a zároveň i to tělo prostě Sony je dobrý. Takže jsem se rozhodl tohleto pořídit a samozřejmě do budoucna potřebuji pořídit ještě rybí oko, ideálně bych chtěl potom nějakou 50 či 80, nevím, něco prostě s pevným ohniskem a ještě třeba nižší světelností, nebo to znamená třeba 1.4, 1.8, něco prostě takovýho, ale v tuhle chvíli mám tohle a věřím, že to bude výborně fungovat. Takže dneska vám z toho ale nebudu nic ukazovat, chtěl jsem vám jenom dát tuhletu informaci, tuhletu změnu, která asi nastane, ještě uvidím, co mi na to řekne teda počítač, že se mi nevyskočí z okna, ale odteď ty videa budou asi vypadat zase trošičku jinak. Takže já děkuju, jestli jste dokoukali až sem. Teďka víte vlastně ty hlavní změny, které jsem vám chtěl předat. To znamená, video bude vycházet jednou týdně, možná tam třeba bude nějaký bonus, že budou dvě, ale primárně jedno týdně a zároveň měním teda fototechniku. Takže díky moc. Pokud se vám to video líbilo, podpořte ho lajkem, zároveň si zapněte upozornění, aby vám ty příští videa, na který už se budete dívat z tohohle stroje, nebo respektive ten obraz bude z tohohle stroje, tak si zapněte upozornění, aby vám to neuniklo. Co víc říct, samozřejmě dejte i odběr, když budete mít zapnutý ty upozornění, to je logický. No a my se vidíme teda u dalšího videa. Čus!